Hennessy XO patří mezi nejikoničtější koňaky světa. Vznikl v roce 1870 a od té doby je symbolem luxusu, tradice a výjimečné kvality. Tento koňak je směsí více než 100 pečlivě vybraných ODV, které zrají dlouhé roky v dubových sudech. Díky tomu nabízí mimořádnou hloubku a komplexní charakter. V chuti se objevují tóny kandovaného ovoce, kakaa, koření, vanilky a jemného dřeva, zakončené dlouhým, elegantním závěrem. Každý doušek působí plně, vyváženě a sebevědomně. Hennessy XO není jen koňak. Je to legenda, která definuje, co znamená skutečná kvalita.